What's up guys, vítejte u dalšího videa. Omlouvám se, že strašně dlouho nebyl videa, ale hodím vám teďka fotku, co se mi vlastně stalo. Jo, jsem šikovnej, máte pravdu. Upřímně jen tak někomu nepovede. Už mě to droplo na 2 FPS. Dobrý. No, dneska si zahrajeme minihru, která stojí tady hnedka za mnou. Tady. Tady přesně, to je ona. A jedná se o minihru Gladiators. A jdeme rovno na to. OK, za pár vteřin začínáme. A chci jen tak v rychlosti vysvětlit, o čem vlastně tato minihra je. O, tohle jsem ještě nehrál. Jedná se o to, že vlastně jste v takovéto aréně a proti vám je jeden člověk a vy ho musíte zabít. A dostáváte se vlastně pořád a pořád do lepších arén a vlastně musíte, je dobré vyhrát a já doufám, že se vám video z miniher bude líbit další, ale já dostávám dobrý hity. Já dostávám teď dobrý hity. Já se do ní nemůžu trefit. Co je? Co to je? Týpek má cheaty. Já ho netrefím normálně. Run. Běž. Tak, pojď se. Ty dostal dobrý hity. Dostává dobrý hity. Teď bych ho aj mohl dát. Mohl bych ho dát. Look. Look. Lukem. Yes. You're down. Úžasné. Tak. Proč komu tady jdu? Nikdo se mnou není. Tady. Oh yes. Jsme přeskočili normální druhý fight. A tady je týpek. Tak dostane na hity. Ty vole. Whoop. Ne, dej, drž si odstup, svině. Run. Pane bože, on je za mnou, že je za mnou. Není za mnou, ale střílí po mě. Vedle. Broček neumí střílet. Haha, jestli bych nechtěl. Neumí střílet. Yes. Další down. Yes. To je už na ně čeká Diamond. Wacha! Tak já si počkám. 2, 1. Pic. Týpeček se dostal až sem. Nevím, možná měl štěstí, možná má skill. Ale uvidíme. Oh shit. Ty vole. Omlouvám se, ale je to... Ty vole, jak? Dostávám hrozný hity. Dostávám strašný hity. Ty kráso. Ne. Běž pryč. Jdi do háje. Já si myslím, tyhle, týpek vypadal, jak kdyby byl zapnutý. Já tak ostřelovačka. Ne! Pane bože, ne! Já to nedal. A on je ještě proti někomu, nebo to je? Konec, nebo? Boha. Děkuju za zkazení záběru. Dobrý. A to je konec, jako týpek vyhrál? Třetí? OK. Aspoň něco. Jsme třetí, nevadí. Spraví se. To se vsákne, lidi. To se vsákne. Ale pšt. Nikomu to neříkejte. A jinak chci říct, že
ten vlastně ta arenka se, nebo tato minihra se nelaguje se tak moc jak Dragon Escape, což je cool a je to velmi fajn. A já jsem za to šťastný a tady vůbec nikdo není. Já jsem tady sám. No a tak počkáme, no. Zatím čus. Druhou mapku. Může mi někdo říct, co dělám sakra tady, v podzemí? Kdybyk je asi nahoře, ale... Tady nikdo není. Tady mám jako počkat. Prostě něco otevře, nebo jako co bude. Nebo to je nějaká tajná cestička, nebo vole. Jako co? Cože? Hej, už to jste krmlej, vole. Boha. Poison in 9? Jaký poison? No. Proč jsem dostal poison? Jsem dostal poison, sakra, ty vole. Já nemůžu za to, že nemůžu bojovat, ty vole, když jsem tady zavřený! What the hell? Jako lidi, co to je? Proč jsem byl sakra v podzemí? Já jsem byl tady dole. Někde. OK, semka jsem nechtěl. Ah, bože. Nevím. But. Proč to ty servery dělají? Ach jo. OK, minulá hra se nám nepodařila, protože jsme se spavnuli v zemi a dostali jsme poison, ale to vůbec nevadí. Takže já si počkám, 3, 1, fight! A dostal první hit. Smůla, proč já nejdu na sraba? Wow. On taky asi nejde na sraba. Hopík. Tak, easy, GG. Ty vole, co je? Když dostávám takovýhle hity. Já jsem bez šípu. Tak, ty dostane na hitova. Cože? Jak mi takhle hitlo? Ty dostaneš, Borče, hity. Ty dostaneš hity. Teď dostane hit. Teď je down. Je down. Já mu nadběhnu. Nenaběhnu, dobře. Pojď boj, ty srabe. Aha, vidím, že jdeš boj. Srabe. Zrovna když se nedívám. Ha! Dostal, vole, přes držku. He. Sorry. Kde je můj protivník? A tam je. Sorry jako. Mám ještě šíp. Ne. Hezky do rohu, kamaráde. Hezky do rohu. Sakra. Tohle kolik mu z... Jemu nezbylo... Mně chyběl jeden hit. A byl by down. Ty kráso, to se může stát fakt jenom mně.
To se fakt může stát jen mně. Wow. Ale OK, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte na like. Budu za to hrozně moc rád. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. A zatím... Myslím, že umřu. Nádhera. Tady nahoře něco bylo. Hezky. Jak jsem říkal, zatím. Čus!